jde na střed. Ty vole, já to mám na vrchu. A hodně. Tohle. Pepo, ještě máš jednu. Soustřel mám dobrý, já vím. Kurňa, teď jsem dobře točil. Ty vole, ale já bych se z toho rukou rád ještě nažral. Ale neboj. Si dneska neboj, že ty hodně udá. Ne. Zlatý 5 kilo. Tady je ta krátká hlava, no, to je trošku...